Ahoj, já jsem Miraj Navrátil a toto je pořad Recykluj objev. Pravidelně v úterý a pátek navštěvují toto studio nové české hudební objevy. Těm nabízím šanci zahrát si na Red Stage na největších českých čistých festivalech. Není to ale jen tak. V každém díle téhle recyklované reality show musí interpreti zvládnout dvě výzvy. Vy rozhodujete o tom, co se tady bude dít. Vy hlasujete pro vaše hudební objevy. Vy jim určujete výzvy a můžete vyhrát vstupenky na festivaly. Minule jsme tady měli hodně divokou Electric Lady a dneska trošku zvolníme do show. Recykluj objev dorazil lámač dívčích srdcí Sofiane Mečmeč. Sofiane, vítej. Zdravím tě. Mohl bys vysvětlit, co tě nejvíce jako láká na těch letních festiácích, na těch velkých festiácích? Tak asi 100% ta jako ta atmosféra, co je na těch všech festivalech, kde tam je vždycky tisíce lidí, prostě je to něco úplně šíleného, takže ta atmosféra. OK, no vidíte, že to je milý kluk a pak, když mu chcete poslat svůj hlas už teď, tak hlasujte na webu čistýfestival.cz. Ale já si myslím, že byste mohli počkat na moje dnešní dvě výzvy. Sofiane, já věřím, že mladých faninek máš spoustu, ale jaká byla ta nejstarší? Moje nejstarší faninka, o který jsem rozhodně přesvědčený, že nejstarší je moje maminka. Ano, já jsem přesvědčený, že na těch festivalech těch faninek bude spousta, ale ještě předtím se vrhneme na první výzvu, která bude spočívat v tom, že svůj song To tě to baví recykluješ do úplně jiného hudebního žánru. No a diváci už od pátku hlasovali o tom, jestli to bude reggae nebo jestli to bude táborákový folk. My se teď podíváme, který z těch žánrů to bude. A je tady pokáč, což znamená, že budeme píseň To tě to baví recyklovat do hudebního žánru táborákový folk. A jak jistě víte, pokáč je matadorem tady tohoto hudebního žánru. Poky, co si myslíš o tomto výběru? Vzhledem k tomu, že jsem matadorem tohoto žánru již rok, možná dva, myslím, že fanoušci nemohli vybrat lépe a gratuluji jim k této volbě. Což jsem moc rád, tak si pojďme pustit originální verzi tady této skladby. To tě to baví, s mýma si tam asi rád, to tě to baví, nedávat a jen brát, to tě to baví. Vnímaš si tam asi rád, to ti to tolik baví, jenom brát. Máme tady pokáče, aby nám ukázal, jak má vypadat pravý táborákový folk. Takže exkluzivně na Red TV právě teď pokáč Sofian Mečmeč a táborák Akosa Patry. Hej! Svěř se mi konečně, řekni to tak, jak to cítíš. Někdy mám z tebe pocit, že mě snad nenávidíš. Jestli je tohle konec, OK baby, nedá se svítit. Jediný, o co mi jde, aby si mi přestala lhát. Co pak ty nevíš, že jsi to jediný, co v životě mám. Co pak ty nevíš, že já se tě nikdy nevzdám. To tě to baví. Jen málo kdo v téhle republice by nám ukázal líp, jak se má dělat táborákový folk. Pokáč, Sofiane Mečmeč a Rastafari Romex, just wow, aplauz. Pokáč potvrdil svou roli matadora folku a zvládl výzvu naprosto skvěle. Jak ses v tom cítil? Já jsem se cítil skvěle až dobře. Skvěle až dobře. To je vynikající, protože si představ, že si tě všimla legenda Bratři Nedvědi, kteří si tě vybrali na svůj koncert na Strahově, wow, kde jim budeš dělat spolu se Sofianem před kapelu. To je sen. A to je sen každý kapely. No a další výzva spočívá v tom, že přetextujete aspoň jednu sloku a refren písně Stánky a uděláte Bratrům Nedvědům obrovskou radost. A co je super, máte na to pouze jednu minutu. Začínáme. 3, 2, 1, teď! 3, 2, 1. Jo,
konťák. A mě by zajímalo, jak by tahle výzva šla v tobě. Takže napiš do komentu pod tohle YouTube video svou verzi alespoň jedné sloky a refrénu. A my nejlepší verzi odměníme návštěvou na Karlsov Ostrava, Sázava Festu nebo Rock for People dle tvého výběru doprovodu tady Sofiana Mečmeče. A my výherce oznámíme hned v dalším dílu v pátek, takže nezapomeň odebírat Reds TV, ať ti nic neunikne. Vypadá to, že poky se Sofianem už jsou ready. Kluci, jak to šlo? Skvěle. Tady vidím první verš u konťáku na sklo a na plast. Postávají a perou se ochlast. Perou se ochlast. Ze života. Ze života. Se každý k tomu může trošku stáhnout, to pak líp funguje. Takhle to asi funguje na Petřinách. Skvělý. Kluci, dáme to všichni? Možná. Možná, tak pojďme na to. U konťáku na sklo a na plast postávají a perou se ochlast. Na jednoho z nich má poslední okena zbýt. Už vytáhli rum a dva krabicáky, Alpu a džin a ředidlo taky. Na nádraží se o poslední lahev doubí. Sotva vidí, maj na dlaní vrázky. Může být Sofian Mečmeč vaším letošním hudebním objevem? O tom můžete hlasovat na webu Čistého festivalu už teď. A v pátek v poledne dorazí další divoká kapela Stifled. A o tom, jaký žánr bude recyklovat, rozhodujete vaším klikem právě teď. Sotva vidí, maj na dlaní vrázky a o zbytek flašky na nádraží se o poslední láhev dobí. No a klikni a hlasuj do čtvrteční půlnoci, jestli chceš, aby hrála cool funky nebo vesnickou zábavovku. Máš jeden klik a podoba následujícího dílu je v tvých rukou. A do té doby třiď odpady a recykluj objevy.